Tak dobrý den, dobré odpoledne. Moje jméno je Ladislav Zikmund Lender, jsem historik umění a architektury. Působím na katedře teorií a dějin umění Fakulty výtvarného umění Vysokého učení technického v Brně. A byl jsem požádán studijní a vědeckou knihovnou v Hradci Králové, abych připravil přednášku na téma života a díla architekta Jana Kotěry u příležitosti 150. výročí jeho narození. Vzhledem k zhoršující se pandemické situaci jsem bohužel musel zrušit konání přednášky fyzicky, takže zde je online verze, online náhražka. Já jsem se rozhodl pro tady tuto příležitost vybrat téma Jan Kotěra v Americe. Jedná se o jedno z témat, které jsem zpracovával pro připravovanou knihu Mýtus architekta Jan Kotěra 150, kterou připravujeme ke Kotěrovu 150. výročí narození s kolegyní editorkou historičkou umění Helenou Čapkovou. Tahle ta knížka by měla vyjít přibližně na konci ledna roku 2022 a bude uvedena na všeobecný trh. Najdete ji u všech dobrých knihkupců. Mimo jiné, tam najdete právě také jednu z kapitol, tady toto téma Jan Kotěra v Americe. Nicméně vzhledem k omezenému prostoru, který tam může být věnován obrazové příloze, tak se dovolím s vámi dneska podělit o daleko širší obrázky, daleko názornější vysvětlení některých fenoménů a uvidíte, že vlastně to je téma nesmírně zajímavé, protože cesta Jana Kotěry v roce 1904 do Spojených států byla v té době velmi ojedinělá, takovou tu zkušenost neprodělala většina architektů. Co si z toho Jan Kotěra odnesl, tak to bude to hlavní téma nebo ten cíl té dnešní přednášky, ke kterému se dostaneme až úplně nakonec. Obsahem této přednášky tedy bude příprava cesty Jana Kotěry do Spojených států, co tam vlastně jel dělat a ty přípravy na to, co tam jel dělat. Potom se pokusím trošku rekonstruovat tu samotnou cestu Jana Kotěry do Spojených států, kudy jel, jak jel, proč jel, s kým jel a tak dále. Potom se pokusím rekonstruovat, jaké pravděpodobně mohl mít Jan Kotěra z toho pobytu a z té cesty do Spojených států dojmy, co tam všechno viděl, co tam všechno navštívil a co ho tak asi mohlo zaujmout. A úplně nakonec se pokusím právě formulovat, jaký dopad měla americká zkušenost a samozřejmě setkání s americkým prostředím a s americkou architekturou na další směřování Jana Kotěry. Nejprve se tedy zmíním o přípravách. Ty přípravy cesty Jana Kotěry do Spojených států byly spojeny s tím, že Jan Kotěra dostal za úkol připravit vlastně českou účast na světové výstavě v St. Louis. Ta světová výstava v St. Louis v roce 1904 se konala u příležitosti takzvaného Louisiana Purchase, tedy politicko-ekonomické transakce, kdy vlastně velká část středních států nebo států ve střední Americe v roce 1803 patřila Francii, francouzskému impériu. Nicméně Napoleon Bonaparte potřeboval finanční prostředky pro své evropské imperiální snahy a pro své jaksi válečné výpravy, takže se rozhodl prodat vlastně veškeré ty francouzské kolonie v Severní Americe už existujícím Spojeným státům. No a tato transakce skutečně proběhla a v roce 1803 tedy byly připojeny celá řada těch států, nebyla to teda jenom Louisiana, ale bylo to vlastně mnohem víc států ke Spojeným státům americkým a tím vlastně bylo spuštěno sjednocení vlastně celých všech těch 50, nebo respektive 51 států dnešních Spojených států. No a u příležitosti z tého výročí tady této akce, tady této transakce byla uspořádána ta výstava v St. Louis, které se teda nachází v Missouri. Tato výstava začala být připravována už v roce 1901, potom ty přípravy probíhaly v těch následujících dvou a půl letech. No a v roce 1903 začala být připravována i účast Rakouska-Uherska. Součástí toho té rakousko-uherské účasti, já vám pak tu strukturu samozřejmě ukážu, jak byla organizovaná v tom vnitřním pavilonu, v tom pavilonu vnitřku, v té dispozici rakousko-uherského pavilonu, jak byla vlastně to soustátí rozděleno.
Poměrně paradoxně tam byly zapojeny i umělci polští. Nicméně ta účast tedy začala být řešena samozřejmě na nejvyšší politické úrovni a v roce 1903 byl jmenován přímo teda Ministerstvem kultu a vyučování Rakousko-Uherského organizátorem celé té české sekce Vojtěch Hinajs, profesor Vojtěch Hinajs, významný malíř, spolupracovník na výzdobě Národního divadla a tak dále. Vojtěch Hinajs vlastně se rozhodl tady tuto přípravu učinit co nejdemokratičtější. Rozhodl se oslovit další školy a další umělecké skupiny. Jak vidíte tady v tomto dopise, který je adresován Janu Kutěrovi, tak to byla hlavně umělecko-průmyslová škola, kde vlastně ta umělecko-průmyslová škola v Praze právě díky Janu Kotěrovi získala samostatnou prezentaci. A potom to byly další umělecké spolky, jako byla Jednota výtvarných umělců, Mánes, potom to byla Umělecká beseda a další. No a jak vidíme, tak na tento dopis, na tento oslovovací dopis Vojtěcha Hinajse odpověděl Jan Kotěra přesně vlastně zítra bude výročí této odpovědi ústně dne 26. listopadu 1903. A na základě tady toho bylo utvořeno taková trojčlenná skupina, jejímž členem byl právě Hinajs. Jak vidíme, je tam zmiňován tehdejší předseda spolku Mánes Vojtěch Jakub Šikanéder a pak tam byl členem samozřejmě Jan Kotěra jako zástupce umělecko-průmyslové školy. Jak vidíme tady na té další pohlednici Vojtěcha Hinajse, tak Vojtěch Hinajs vlastně byl osloven proto, že se účastnil vlastně univerzální výstavy v Paříži v roce 1889, následně se účastnil další světové výstavy v Anver v roce 1894 a potom pochopitelně byl jednou z hlavních postav představitelů českých umělců na světové výstavě v Paříži v roce 1900. I hned vlastně začal Jan Kotěra oslovovat české umělce. Nebyli to jenom čeští umělci pražtí, poměrně zásadní zastoupení tam měli umělci moravští, které teda reprezentoval především Joža Uprka, a potom to byli ale i čeští expati, jako byl právě třeba František Kupka. František Kupka vlastně je takovým asi nejvýraznější postavou v celé té korespondenci, která se dochovala v archivu architektury a stavitelství v Národním technickém muzeu. Nesnad ani proto, že by jeho účast na té světové výstavě byla nějakým způsobem významná, protože František Kupka vlastně dospěl k abstraktnímu umění až v roce 1911-1912 vlastně tím cyklem Amorf Fug, z níž asi nejvýznamnější je ta dvoubarevná fuga. No a nicméně František Kupka měl asi takový nejosobitější a jak je vidět i na tomto úryvku i nejjadrnější slovník. Nicméně on tady říká, že nic významného, nic, co by chtěl představit na té světové výstavě v St. Louis v té době nemá, tak aby to odpovídalo vlastně tomu velmi promyšlenému nebo důvtipnému účelu slavné pouti demonstrace Amerikánům, že Češi jsou schopni kumštu a že je mimo vídeňských, pardon, prdelí v Rakousku ještě jiný kumšt. Konec citátu. Nicméně, jak můžeme dovodit z další korespondence, tak František Kupka nakonec některé obrazy vybral a skutečně je na té světové výstavě v St. Louis i vystavil. Tady máme některé ukázky z další korespondence vlastně hnedka z ledna roku 1904. Na tu přípravu té výstavy bylo jenom několik málo měsíců, protože Jan Kotěra odjel do Spojených států 20. dubna roku 1904. Tady to vlevo, tak to je pohled, který nebo dopisnice, kterou napsal Joža Uprka, a napravo je vlastně dopis od Beneše Küpfera. Oba dva se vlastně potom té prezentace také účastnili. Mezi dalšími figuroval také Antonín Slavíček, kterého zmiňuji hlavně z toho důvodu, že mezi ním a Janem Kotěrou byl vlastně skoro téměř až do Slavíčkovy smrti takový určitý napnutý vztah. Tady v tom dopise, co je vpravo, tak to je ten dopis až vlastně pravděpodobně z roku 1909,
ve kterém Antonín Slavíček se snaží si vlastně ty osobní neschody s Janem Kotěrou nějakým způsobem vyříkat. Ona se třeba dochovala anekdota, ve které se Antonín Slavíček vyjadřoval poměrně nelibě k výrazné červené střeše domu pro Jana Herbena v Hostišově, chalupy Jana Herbena v Hostišově, kterou Jan Kotěra navrhl v roce 1901, že vlastně to zhyzdilo celý jaksi nějaký pitoreskní venkovský ráz té malebné obce, kde teda Antonín Slavíček taktéž pobýval na letním bytě. Nicméně, jak si ty neschody mezi Janem Kotěrou a Antonínem Slavíčkem vlastně pravděpodobně postupovaly po celou dobu. Antonín Slavíček tady píše, že vidíte tam ten podivný napjatý poměr mezi mnou a vámi. On se snaží vlastně dobrat té příčiny, kterou vlastně on nezná, jenom prostě si nějakým způsobem nesedli a vlastně následně se to snaží jako vyčistit tady tu situaci mezi nimi, což se mu pravděpodobně povedlo, protože ty následující dopisy vlastně byly už mnohem vřelejší. Nicméně tady vidíme, že Antonín Slavíček, to je vlastně dopis, který je až z doby po té světové výstavě v St. Louis, že tam vystavil pastel. A co je ještě poměrně podstatné, a také to najdeme v celé řadě té další korespondence, že Antonín Slavíček tady zmiňuje, že moderní galerie zakoupila pastel z Ameriky, nebo respektive pastel, který byl vystaven v Americe, a vlastně celá ta účast těch českých umělců na světové výstavě v St. Louis vlastně měla potom obrovský vliv na akviziční politiku moderní galerie. Jejím členem jejího kuratoria byl rovněž Jan Kotěra a vlastně byl to třeba i Karel Kramář a další významní umělci, politici a hlavně teda pedagogové představitelé té pražské scény. Tady máme další dopisy, které se týkají odpovědí nebo další odpovědi umělců a sochařů, kteří byli osloveni k účasti na prezentaci českých zemí na světové výstavě v St. Louis. Vidíme tady Františka Bílka, vidíme tady Hanuše Schweigera, dále tady vidíme Jaroslava Špilara. Odpověděl ale třeba i Mikuláš Aleš, čímž chci vlastně upozornit na to, že celá vlastně tady tato, že to nebyla jenom otázka té mladé, nejmladší moderní generace, která se vlastně združila kolem Mánesa a časopisu Volných směrů, ale že to vlastně zahrnovalo i tu generaci starší. Kromě Mikuláše Alše to byl třeba František Ženíšek anebo významný pedagog Akademie výtvarných umění Viktor Strety. Co se vlastně týká účasti Alfonze Muchy, tak tady máme několik dopisů Alfonze Muchy, který vlastně tady píše, že byl, že vlastně také neví, co tam jako příliš vystaviti na té české účasti světové výstavy ve St. Louis, a navíc on už vlastně slíbil účast nebo jaksi poskytnutí jednoho svého díla, jedné své malby právě vídeňskému Kinstlerainu. Nicméně pravděpodobně se potom nakonec domluvili, protože vlastně Alfons Mucha potom dál vyjednával o té účasti a zapůjčení některých jeho obrazů a děl na tu českou účast. Co se vlastně týkalo výběru těch děl, tak ta první trojdílná skupina Jakuba Šikanédra, Vojtěcha Hinajse a Jana Kotěry ustanovila komitét, do kterého byl pozván třeba Celda Klouček, což byl Kotěrův spolupracovník a kolega z Vysoké školy umělecko-průmyslové, který byl vedoucím ateliéru skla a keramiky, a nebo tam byl třeba samozřejmě ustanoven nebo pozván také Josef Václav Myslbek, se kterým byl Jan Kotěra po celý svůj profesní život vlastně ve velmi těsném a přátelském kontaktu, a který pak mimo jiné nebyl snad ani úplně iniciátorem, ale rozhodně velkým podporovatelem přechodu Jana Kotěry z umělecko-průmyslové školy na Akademii výtvarných umění. Velmi líbezná je tady tahle ta odpověď Maxe Švabinského na velmi pardon, Stanislava Suchardy na takové oranžové kartičce. Milí příteli, no tak ano, když to tedy musí být váš Sucharda. Co se vlastně týkalo výběru, tak tady máme výběr uměleckých děl, které byly vybrány do prezentace českého umění. Jak jsem říkal, tak kromě té prezentace českého umění, respektive volného umění, tedy obrazů a soch, tak tam byla ještě samostatná prezentace umělecko-průmyslové školy, na kterou se Jan Kotěra zaměřil daleko víc. Tu celou prezentaci umělecko-průmyslové školy navrhoval Jan Kotěra, prezentovali se na ní jeho žáci,
práci, ale i další kolegové i kolegyně z Vysoké školy umělecko-průmyslové, jako byl právě třeba Celda Klouček. Nicméně tady tento výběr se týkal teda toho samostatného českého, té české haly, toho české, české místnosti, prezentace tedy toho volného umění. Jak vidíme, tak kromě českých umělců tam byly taky poměrně hojně zastoupeno umění českých Němců. Jak vidíme, jsou tam teda umělci starší generace, ale jsou tam i umělci mladší generace okruhu volných směrů, jako byl třeba Miloš Jiránek, případně Jan Preissler, významný Kotěrův spolupracovník, ale jsou tam pak i významní pedagogové Akademie výtvarných umění, jako je Max Švabinský a další. Tady máme potom odpověď Alfonze Muchy, ze které můžeme usuzovat, že právě na té české účasti nakonec také vystavoval, protože v červenci roku 1904 Jan Kotěra zaslal ještě telegram všem umělcům, kteří se účastnili té prezentace na světové výstavě v St. Louis, to už bylo teda po návratu Jana Kotěry do českých zemí, a s požadavkem, aby vlastně se psali všechny významné pocty nebo všechny významné účasti na jiných předchozích světových výstavách, případně různá ocenění. Velmi, velmi zase roztomilý dopis nebo velmi roztomilou odpověď mu napsal František Kupka. No a tady na tuto výzvu reagoval také Alfons Mucha, kde vlastně zdůrazňuje svoji účast na světové výstavě v Paříži v roce 1900. Pro tu světovou výstavu v St. Louis vytvořil plakát, jeden z mnoha samozřejmě plakátů, také právě Alfons Mucha, takže on nakonec, přestože vlastně v tom původním dopise tvrdil, že se bude účastnit pouze jedním obrazem, který navíc ještě poskytne Vídeňanům, tak nakonec byl do té výstavy zapojen daleko více. Tady máme tu odpověď Františka Kupky, který mu takovým jako velmi ironickým způsobem odpovídá, že přestože vystavoval v Secesi, vystavoval v Hamburku, vystavoval v Mánesu, tak žádných medailí nemajíc. Mezi námi řečeno, odpusťte mi výraz, na ně kašlu. To je tedy odpověď Františka Kupky. Tady pak máme ještě vlastně korespondenci, která se týkala po návratu, nebo respektive po ukončení té účasti, kdy vlastně taky zároveň je vidět, že on měl, že ti umělci vlastně skutečně potom ta díla, která vystavili na té světové výstavě v St. Louis, tak potom skutečně velmi obratem prodávali. Tohle to je třeba dopis Aloise Kalvody, ve kterém píše, že můj obraz z Ameriky musí přijít okamžitě do mého ateliéru. No a před odjezdem Jan Kotěra pochopitelně navrhl, jak tu českou místnost, jak tu českou halu pro prezentaci tedy toho volného umění, tak teda potom hlavně ten pavilon umělecko-průmyslové školy. Tady máme projekt. Ten pavilon vlastně byl, nebo ta místnost umělecko-průmyslové školy byla asi o třetinu menší než ta hala českého umění a byla vlastně obložena dřevem, měla vlastně působit takovým jako dojmem nějakého vernakulárního lidového interiéru. Co se týká toho obložení, tak tam ale Jan Kotěra uplatňoval velmi nákladné materiály, jako byl třeba palisandr, jako byl alabastr a jako bylo především švestkové dřevo. To hlavní obložení bylo ze švestkového dřeva. Co se týče toho obložení, tak tam už bylo zcela zřejmé, jaké obrazy přesně do kterého místa přijdou, nebo jaká umělecká díla kam přijdou, takže Jan Kotěra vlastně na ně navrhl konkrétní podstavce nebo konkrétní orámování, které bylo součástí toho obložení, jak je ostatně tady vidět. No a tohle to jsou Kotěrovy návrhy pro tu samotnou českou halu nebo pro tu samotnou českou místnost. Tohle to je starší verze, ve které je vidět, že vlastně to měla být jedna velká místnost, ve které mělo být dohromady vystaveno české a polské umění. Tady už ale vidíme i vlastně rozkreslené jednotlivé obrazy, které byly vybrány. Nicméně tady máme pozdější variantu, ve které je teda vidět, že to bude čtvercový prostor, vlastně vidíte s těmi skosenými rohy, ve kterém teda bude už vystavováno jenom české umění a to polské umění bylo vystaveno v samostatné místnosti. To zahrnutí toho polského umění k tomu žádné konkrétní vyjednávací doklady archivní nemáme, pravděpodobně Polsko nevysílalo samostatný
pavilon a rozhodlo se participovat na tom vídeňském pochopitelně za nějakou finanční kompenzaci. Jak tedy potom probíhala ta cesta? Cesta Jana Kotěry vlastně pochopitelně začínala v Praze. Jan Kotěra odjel do Brém, do přístavu v Brémách, kde se nalodil na loď, na záoceánskou loď krále Vilhelma Velikého. Tady tahle ta záoceánská loď byla provozována společností Marconi, byla v provozu od roku 1897 do roku 1914, kdy byla přeměněna vlastně na začátku první světové války na válečnou loď a byla poměrně záhy potopena. No a Jan Kotěra vlastně putoval, ta cesta trvala teda asi necelý týden a byla to vlastně standardní cesta, kde teda se vyjíždělo z Brém a následně zastavoval v přístavu v Portsmouthu a potom tedy do New Yorku. Co se vlastně týká rekonstrukce těch příjezdů do New Yorku, tak k tomu vlastně velmi dobře slouží online archiv Ennis Islandu, tedy vlastně toho přistěhovaleckého ostrova, kam museli jít úplně všichni, kdo do Spojených států přicestovali vlastně od východu, tedy do New Yorku přes New York. No a tam máme záznam Jana Kotěry, který teda přicestoval do New Yorku 20. dubna roku 1904. My vlastně tu družinu, která doprovázela, s kým vším Jan Kotěra jel, tak můžeme rekonstruovat ze dvou zdrojů. Jednak ji vlastně můžeme ověřit tady v těch záznamech toho archivu Ennis Islandu. Nicméně ne všichni, kteří jsou na fotografiích Jana Kotěry, tak tam byli zapsáni, zaznamenáni. No a potom to je právě ten osobní archiv Jana Kotěry, který v roce 2012 věnoval jeho kanadský potomek John Kotěra do Muzea východních Čech a tam se vlastně nachází celý konvolut fotografií, fotografické dokumentace samotného Jana Kotěry z té cesty do Spojených států. Co se vlastně týkalo toho příjezdu, tak tady je vlastně teda vygenerovaný online certifikát příjezdu Jana Kotěry, bylo mu 32 let, přijel teda 20. dubna 1904, byl ženatý, přijel teda na té záoceánské lodi krále Vilhelma Velikého. Ta loď Vilhelma Velikého vypadala takto, měla kapacitu 1506 pasažérů, z toho 206 cestovalo první třídou, to byl pravděpodobně i případ Jana Kotěry a celé vlastně té rakousko-uherské delegace, 226 první třídou a 1074 třídou třetí. Tady máme ještě, se mi podařilo dohledat fotografii jídelny první třídy, ve které tedy pravděpodobně Jan Kotěra jedl. Tady máme znázorněnou tu cestu, začínala tedy v Brémách, pokračovala tedy, zastavovala v Portsmouthu, z toho máme také jednu fotografii, kterou vám za chvíli ukážu a potom tedy putovala až do New Yorku. S kým Jan Kotěra tedy putoval? Jednak to tedy byl Antonín Havlíček, což byl pravděpodobně nějaký úředník, který vlastně přijel do Spojených států, nicméně už o měsíc dříve, takže technicky s ním Jan Kotěra necestoval. Ten přijel do Spojených států 16. března roku 1904. Dále to byl architekt Sandor Jaraj, který přijel s Janem Kotěrou. Potom to byl Ludvík Baumann, který byl architektem celého toho rakousko-uherského pavilonu. A potom to byl, jak ostatně svědčí tady ten Kotěrův vlastní přípisek, Josef Maria Olbrich, který vlastně realizoval jeden z interiérů toho rakousko-uherského pavilonu. Potom tady máme některé další osoby, no ale potom to byl také ředitel umělecko-průmyslové školy Karel Stibral. Co je poměrně zajímavé, je, že ze vzpomínek žáků Jana Kotěry víme, že Karel Stibral s Janem Kotěrou příliš nevycházeli. Tady máme některé fotografie z cesty, tady máme teda Karla Stibrala, Jana Kotěru a další. Tady máme kon v přístavu Portsmouthském, takže tady vidíme, že skutečně tam byly některé zastávky, že tam byla ta zastávka po cestě. No a tady už potom máme Kotěrovu fotografii, když se blížili do newyorského přístavu, respektive na ten Ennis Island, který je teda ještě jinde, než stojí Socha svobody, který je vlastně za Sochou svobody a kde je vlastně celá ta administrativní budova imigrační. A tady vlastně z toho příjezdu Jana Kotěry
do Spojených států se nám dochovaly dvě fotografie Sochy svobody. Kam potom směřovaly jeho stopy, jeho kroky dál? Jan Kotěra s celou samozřejmě zase svou družinou nebo s celou tou rakousko-uherskou delegací potom vyrazili vlakem do St. Louis. Tady máme dobový plán vlastně tedy té St. Louisského železničního systému, kdy vlastně vidíte, že teda z New Yorku bylo skutečně možné jet přímým vlakem až do St. Louis. Ještě se vlastně potom úplně na závěr vrátím k té otázce, jestli Jan Kotěra při této své cestě navštívil Chicago. Já se domnívám, že Chicago nenavštívil, už třeba proto, nebo připomínám ještě vlastně jednu teda okolnost, že ta cesta do toho Chicaga byla vlakem poměrně komplikovaná ze St. Louis. Tady máme fotografii Jana Kotěry ve vlaku a je to vlastně jedna z mála dochovaných fotografií samotného Kotěry, protože Kotěra většinu těch ostatních fotografií sám fotil. Byla to tedy cesta vlakem, jak vidno zase první třídou, tedy prostřednictvím těch Empire State Expressů. No a tady máme další fotografii té tramvaje. Dalo mi právě poměrně dlouhý čas, nebo poměrně hodně energie jsem investoval do toho dohledat, ve kterém městě se to nachází, právě za účelem zjištění, jestli Jan Kotěra náhodou nenavštívil Chicago, jestli to je teda chicagská tramvaj, nebo jestli je to tramvaj St. Louis. A pak se mi teda podařilo vlastně najít tady ten katalog tramvají St. Louiské tramvajové společnosti, kdy se tedy vlastně jedná o tady tu pravou prostřední tramvaj ze zadu. Takže je to teda tramvaj ze St. Louis. Jak St. Louis v té době vypadalo? St. Louis v té době bylo poměrně malé město, nebo relativně malé město, rozhodně mnohem menší, než je dnes. Vidíme tady, že vlastně se teda nachází na břehu Missouri řeky. Tady se teda nachází centrum města a tady tenhle ten velký zelený park, tak to byl park, který byl založen právě v souvislosti se světovou výstavou v St. Louis v roce 1904 a následně byl vlastně po rozebrání těch pavilonů přeměněn na veřejný park. Co se vlastně tady týká toho okolí samotného, tak vlastně je vidět, že teda tady existovala už teda poměrně hustá silniční síť. Nicméně, když se podíváme na okolí toho samotného parku, tak tady jsou vlastně jako naznačeny jenom některé ty silnice, které vlastně byly předmětem nějakých budoucích zastavovacích procesů nebo nějakých jako budoucí výstavby. A kolem toho parku se vlastně žádné rezidenční čtvrtě v té době nenacházely. Teprve až tady nahoře, na sever od toho parku, tak se vlastně v té době už nacházela rezidenční čtvrť West End, o které se nakonec ještě taky zmíním. Tady máme krásnou axonometrii celého toho pohledu na tu centrální část té světové výstavy. Je vlastně tady vidět, že to byl opravdu jako velmi rozsáhlý, rozlehlý park s velmi komplikovanou, dobře promyšlenou parkovou úpravou. K tomu se taky ještě nakonec vrátím. Co se týkalo úpravy těch jednotlivých pavilonů, tak je vidět, že vlastně všechny byly postaveny v takovém jako velmi slavnostním stylu francouzského baroka, což v té době bylo jaksi velmi, velmi úspěšné po celých Spojených státech, jakožto vlastně ideál slavnostního monumentálního stylu. Ale pak tady jsou vlastně i budovy v nějakých jiných slozích, v nějakých jiných stylech, jako je právě třeba tady tento pavilon, který je ve stylu novorománském. Potom, co se vlastně týká administrativní budovy, tak ta je tady úplně vpravo nahoře. Ta administrativní budova vlastně neměla být v nějakém jako slavnostním monumentálním znešeném stylu, ale naopak je ve stylu spíše industriálním, průmyslovém, a to bylo v té době vnímáno jako novogotika a ještě navíc s použitím neomítaného režného zdiva. Co se týče toho rakousko-uherského pavilonu, tak autorem toho rakousko-uherského pavilonu, tady té symetrické budovy, byl architekt Ludvík Baumann. Architekt Ludvík Baumann byl v té době poměrně úspěšným vídeňským architektem, který dokázal velmi vkusně skloubit architekturu historickou a architekturu moderní, tedy prvky nebo principy, řekněme, vídeňské secese. Takhle vypadal ten pavilon uvnitř v interiéru. Tady vlastně vidíme, že ta prezentace českých a polských umělců teda nakonec pak byla rozdělena, takže tady tento čtverhraný prostor
v tom levém křídle byl teda věnován českým umělcům. Zároveň z toho českého pavilonu bylo možné vlastně vyjít na verandu, na chodbu a potom tedy i do té zahrady. No a potom tady byla teda umělecko-průmyslová škola vídeňská, na které mimo jiné studoval třeba Gustav Klimt, a pak tady byla umělecko-průmyslová škola česká, které zase byly prezentovány vedle sebe. Takže tady tento prostor, ten menší a ten větší český, navrhoval, vybavoval Jan Kotěra. Vidíme ale, že tady taky byly i některé jako vyloženě průmyslové prezentace, jako bylo třeba ministerstvo železnic nebo vlastně vodovody a kanalizace a tak dále. Co se týkalo té, ještě taky zmíním, nebo za chviličku ukážu, co se týkalo vlastně tady té knihovny, tak autorem jejího interiéru byl Josef Maria Olbrich. Kromě toho třeba také na té vídeňské nebo na té rakouské prezentaci představil svůj nábytek také architekt Leopold Bauer. Tady máme takový, jaksi humorně vyjádřenou frustraci Jana Kotěry, protože stavba toho rakousko-uherského pavilonu se pochopitelně nestíhala, takže tady vidíte teda rozestavěný rakousko-uherský pavilon s lešením a s popiskem den před zahájením, a tady potom teda po dokončení konečně i rakouská bouda je hotova. Tady máme Kotěrovu fotografii z toho interiéru umělecko-průmyslové školy. Pravděpodobně je to teda těsně po dokončení. Tady vlastně tohle to byly jako textilní výšivky, které vytvořily pedagožky a studentky ateliéru textilní tvorby na umělecko-průmyslové škole, a potom samozřejmě ty keramické objekty jsou z dílny Celdy Kloučka. Kromě toho, tomu celému tomu prostoru prezentace umělecko-průmyslové školy vévodil vestavěný, zase zabudovaný do toho švestkového obkladu relief Alegorie Prahy a Vltavy od Stanislava Suchardy. Tady vlastně vidíme, Jan Kotěra potom po návratu publikoval poměrně rozsáhlý text s celou řadou ilustrací interiér Císařsko-královské umělecko-průmyslové školy v Praze pro světovou výstavu v St. Louis z roku 1904, ve kterém podrobně popisuje vlastně tu prezentaci té umělecko-průmyslové školy. Z čehož můžeme usoudit, že ta česká prezentace, která byla mnohem větší, ta prezentace českého volného umění, tak Jana Kotěru za stolik nezajímala, nebo za stolik mu na ní nezáleželo. Tady máme tedy ještě znovu ten relief Prahy a Vltavy od Stanislava Suchardy, který byl posléze, po tom, co se vrátil zpátky do Čech, tak byl umístěn, zabudován do zase Kotěrovy stavby, do Kotěrovy realizace Suchardovy vlastní vily v Bubenči. Pak tam byl teda taky vystaven vlastně tady tohleto poprsí dívky v lidovém kroji, což je tedy dřevěná plastika, která je oděna do lidového kroje od Jana Kastnera. No a pak tady byly tedy také ty textilie, vyšívané textilie vystaveny, o jejich návrhy se zasloužil Kotěrův žák Emanuel Pelant, anebo potom teda ty keramické vázy nebo keramické reliéfy školy Celdy Kloučka. Co tedy tam Jan Kotěra na té světové výstavě v St. Louis vlastně mohl vidět? My vlastně tedy víme, že Jan Kotěra navštívil New York a Jan Kotěra nepochybně navštívil St. Louis. O tom, jestli navštívil Chicago, můžeme polemizovat, ale říkám, domnívám se, že ne, protože v žádných Kotěrových vlastních textech ani vlastně v dokumentaci celé té jeho cesty se nic z Chicaga nenachází. Pravděpodobně, kdyby navštívil Chicago a kdyby navštívil, tak by jistě navštívil projekty nebo realizace Franka Lloyd Wrighta, o kterých v té době už věděl, a pravděpodobně by to v něm zanechalo daleko intenzivnější dojmy, než byly právě některé ty dojmy ze samotného St. Louis. Tady máme tedy Kotěrovu fotografii té administrativní budovy celé té světové výstavy. Dále vlastně Jana Kotěru zaujalo a dochovalo se několik fotografií nebo série fotografií orientálních pavilonů, jako byl pavilon čínský a jako byl pavilon japonský. Vlastně ze zahajovacího průvodu si vyfotografoval také vlastně několik účastníků toho průvodu, jako byl právě třeba čínský princ.
No a pak to byl pavilon japonský, tady máme teda pavilon siamský, který vlastně Jana Kotěru také zaujal, vyfotografoval si nejenom několik celků z různých pohledů, ale vyfotil si také několik detailů, vlastně bránu do toho pavilonu a tak dále. Co vlastně Jana Kotěru zaujalo a co vlastně může být jako poměrně aktuální, je Kotěrův vztah k nějakému imperiálnímu kolonialismu. Jan Kotěra vlastně vyjádřil poměrně pregnantní názor nebo postoj k tomu, jakým způsobem je v Americe zacházeno s původními obyvateli tady v tomhletom popisku. Tady vlastně máme průvod několika příslušníků nebo reprezentantů kmenů původních obyvatel amerických. Mimo jiné tam byl třeba také náčelník siuského kmene. A vidíte, co si tam Jan Kotěra napsal. Indiáni. Před 50 lety páni těchto míst, dnes vzácná atrakce. Takže jak si ten vztah k tomu, že to jsou původní obyvatelé a že jsou vlastně tady na té světové výstavě v podstatě exploatováni a ukazováni jako něco kuriozního, jako nějaká kuriozita, tak vlastně připadal Janu Kotěrovi buď to problematický, anebo minimálně ironický. No a nicméně daleko problematičtější byla na té světové výstavě v St. Louis výstava, nebo řekněme prezentace filipínské kultury. V té době, nebylo to právě tak dlouho, byla kolonizace Filipín vlastně velmi živým politickým tématem ve Spojených státech. V roce 1898 proběhla první revoluce na Filipínách, která se vlastně vzbouřila proti španělské nadvládě, proti španělskému kolonialismu nebo španělskému imperialismu a vlastně byla založena takzvaná první republika, tedy vlastně filipínská samospráva, která byla v té době podporována americkou vládou, protože se vlastně to týkalo nebo to bylo součástí v té době probíhající španělsko-americké války. Nicméně Španělsko tedy potom z Filipín skutečně ustoupilo, nicméně Filipíny potom byly dobyty a kolonizovány Spojenými státy. No a právě tady v této době, tedy těch několik málo let, nějakých těch asi 5-6 let poté, vlastně byla upevňována a nějakým způsobem legitimizována ta americká nadvláda a ta americká kolonizace a pochopitelně i kulturní exploatace a exploatace nerostných zdrojů z Filipín tou americkou vládou prostřednictvím samozřejmě nějaké jako kulturní války. Takže právě ta prezentace Filipínců, těch domorodých Filipínců, vlastně konvenovala výroku, samozřejmě velmi problematickému výroku tehdejšího prezidenta Williama McKinleyho, že Filipínci by mohli být osamostatněni, ale, cituji, Filipínce je nutné nejprve civilizovat a christianizovat. A to, že tady na té světové výstavě v St. Louis byly ty filipínské kmeny, ty původní kultury představovány jako necivilizované, jako kultury, které právě je potřeba nejprve civilizovat a christianizovat a amerikanizovat pochopitelně a pochopitelně také vytěžit, tak bylo samozřejmě součástí tehdejší velmi aktuální politické situace. V té době vlastně proběhla vlastně výstava těch Filipínců, což byl takový jako obrovský areál, kde bylo vystaveno v uvozovkách samozřejmě se vystaveno těch 40 filipínských kmenů v rámci jako jakési lidské zoo. A tady tahle ta praxe té prezentace těch takzvaných lidských zoo, tedy těch kolonizovaných neevropských kultur, které byly kolonizovány samozřejmě různými velmocemi, tak se vlastně potom staly nedílnou součástí a samozřejmě nedílnou součástí té politiky a politické propagandy na těch světových výstavách až do roku 1958. Ještě na Expo v Bruselu v roce 1958 byla vystavena na lidská zoo. Zde máme tedy tu celou vlastně tu prezentaci, celý ten areál vlastně té filipínské expozice. Tady vlastně máme tedy ty vozovkách necivilizované Filipínce, tak jak tam vlastně byli představováni. Byli tam samozřejmě představováni v rámci nějakého jako režimu dne, tedy nějaké jako každodennosti, samozřejmě výroby nějakých válečných nástrojů, výroby
keramiky, výroby samozřejmě nějakých šperků a umělecké produkce a tak dále. A byly tam samozřejmě jaksi vystavováni na odiv, tedy jako kultura jiná, jako kultura podřadná, jako kultura necivilizovaná, jako kultura, kterou je právě potřeba podmanit a přetvořit. Co se vlastně týkalo té návštěvy, nebo co se vlastně týkalo tedy té Kotěrovy znalosti Franka Lloyd Wrighta. Jan Kotěra vlastně v této době už Franka Lloyd Wrighta znal. Jan Kotěra byl totiž v roce 1900 redaktorem časopisu Volné směry, což byl jaksi výstavní skříň spolku Mánes, spolku výtvarných umělců Mánes, ve které probíhala velmi živá diskuze o podobu, o povahu moderního umění, o povahu pochopitelně hlavně moderní malby, případně i sochy, ale vlastně byl to Jan Kotěra, který teda v pozici redaktora přišel i vlastně se zapojením diskuze architektonické. V roce 1900 v ročníku čtvrtém časopisu Volné směry ve čtvrtém čísle, které věnoval celé architektuře, publikoval svůj vlastní text o novém umění, byl tam publikován text Karla Borobejského Mádla, sloh naší doby, pak tam byly publikovány samozřejmě celá řada architektonických reprodukcí a pak tam byl publikován také tady ten nepodepsaný dopis nebo jakási depeše Architektura v Americe z dopisu. Je to tedy dopis, který není podepsaný, my nevíme, kdo byl jeho autorem, samozřejmě to byl někdo, kdo byl velmi blízký názorům, vůbec jako názorové pozici Volných směrů a Mánesa, protože tam samozřejmě kritizuje architekturu historickou, kritizuje tam architekturu příliš dekorativní, ornamentální, neúčelnou a naopak se tam vyslovuje vůči architektuře, která bude jednotná jak v účelu, tak ve své výzdobě. Nejmenuje tam sice Franka Lloyd Wrighta, ale tady tento text je doprovozen třemi ilustracemi z Wrightova díla. Pravděpodobně se také jedná o vůbec první reprodukce díla Franka Lloyd Wrighta na evropském kontinentu, protože zájem Evropanů o architekturu Franka Lloyd Wrighta byl vlastně vzešel až kolem roku 1908 a potom byl vlastně upevněn tím, že v Evropě, v Německu vyšel velký autorský katalog díla Franka Lloyd Wrighta v roce 1909. No a tady teda máme reprodukce z vlastního ateliéru Franka Lloyd Wrighta v chicagském Oak Parku. Jan Kotěra sice nebyl autorem tady tohoto textu, nicméně byl teda editorem a redaktorem Volných směrů a editorem celého tohoto architektonického čísla. A na závěr tohoto textu se vlastně nachází ještě taková poznámka, která vlastně uvádí celou tu depeši nebo celý ten úryvek dopisu do nějakého kontextu a která vlastně píše o velmi podrobné nebo podává takovou jako velmi podrobnou, i když stručnou zprávu o četbě amerického časopisu Architectural Record, kde právě zmiňuje vlastně ty architekty, zmiňuje ty principy a tak dále. A autorem této poznámky je nepochybně Jan Kotěra. Takže Jan Kotěra byl už v té době velmi vášnivým nebo velmi častým čtenářem Architectural Record, znal velmi podrobně, co se děje ve Spojených státech a nepochybně znal velmi podrobně dílo Franka Lloyd Wrighta, minimálně tedy toho jeho chicagského období, které teda můžeme začlenit do let 1898 až 1908, protože v roce 1909 se Frank Lloyd Wright rozvedl za takových poměrně skandálních okolností a odjel do Evropy. Tady tedy máme Franka Lloyd Wrighta. Setkal se Frank Lloyd Wright s Janem Kotěrou? Pravděpodobně ne. Opět o tom vlastně nemáme žádnou zprávu, jak od samotného Jana Kotěry, i když teda Jan Kotěra velmi nerad psal, byl jako velmi zdrženlivým publicistou a velmi samozřejmě vyčleňoval sám sebe a svůj vlastní život z veškeré své publicistické práce nebo tvorby. Nicméně těch zpráv od jeho spolupracovníků, vlastně jakýchsi velmi podrobných životopisů, vykladačů jeho života a díla z řad jeho nejbližších žáků a nejbližších spolupracovníků, už máme poměrně hodně a setkání s Frankem Lloyd Wrightem by zvlášť retrospektivně jistě zmínili a jistě by ho nějakým způsobem vykládali. Co se vlastně týká srovnání díla Franka Lloyd Wrighta a Jana Kotěry, tak toho právě v některých těch Kotěrových jaksi dalších textech jeho spolupracovníků a kritiků, teoretiků, jako byl právě třeba Karel Taige,
ale třeba i jaksi Pavel Janák, Josef Chochol a tak dále, tak vlastně máme poměrně hodně. Bývá vlastně Jan Kotěra přirovnáván k Franku Lloyd Wrightovi, k principům jeho architektury minimálně z toho prvního desetiletí 20. století, právě v tom, že oba dva měli velmi jaksi blízký intenzivní vztah k nějakému lokálnímu místnímu kontextu a lokálním místním materiálům. Nicméně, a všímá si toho, mám pocit právě Karel Taige, že to nemůžeme příliš přeceňovat, nemůžeme jaksi vykládat Kotěrův nějaký příklon k asymetrickým dispozicím právě inspirací Franka Lloyd Wrighta, protože, jak právě velmi správně píše, principy architektury Franka Lloyd Wrighta byly velmi zřídka přenositelné mimo americký kontinent. Nicméně stále ještě je tu otázka, jestli se Frank Lloyd Wright s Janem Kotěrou setkal. Oni se totiž mohli setkat mimo Chicago. Frank Lloyd Wright totiž navštívil světovou výstavu v St. Louis v roce 1904 dokonce dvakrát. Pravděpodobně to bylo jednou na jaře a jednou na podzim. Tady totiž musíme zmínit to, že my nevíme, jak dlouho Jan Kotěra v těch Spojených státech zůstal, protože ty záznamy archivu Ennis Islandu jsou pouze na vstupu při imigraci, ale už vlastně nikde nezaznamenávalo to, kdy ti imigranti Spojené státy opustili. Takže my nevíme, jak dlouho tam Jan Kotěra byl, pravděpodobně přibližně 3 týdny až měsíc. Nebyl tam rozhodně celou dobu trvání té světové výstavy. Takže je velmi dobře možné, že Jan Kotěra, pokud třeba někdy na konci nebo v druhé půlce května roku 1904 ty Spojené státy opustil, tak se s Frankem Lloyd Wrightem mohl velmi docela dobře minout. Nicméně my máme záznamy o tom, že Frank Lloyd Wright navštívil ten rakousko-uherský pavilon a že byl nadšen právě z vybavení té knihovny a čítárny od Josefa Marie Olbricha. Tu máme na té levé straně. Mimo jiné na té světové výstavě v tom rakousko-uherském pavilonu vystavoval nábytkové zařízení také Leopold Bauer, což je vlastně tady ten návrh vpravo. Nicméně to, že by Frank Lloyd Wright nějak zmiňoval nebo že by Frank Lloyd Wright nějak opěvoval účast Čechů a nebo prezentaci umělecko-průmyslové školy v Praze na tom rakousko-uherském pavilonu, tak o tom bohužel žádné zprávy nemáme. Vzhledem k tomu, že teda o tom žádné zprávy nemáme a vzhledem k tomu, že kdyby se setkali ve Spojených státech, tak by se s tím Jan Kotěra pravděpodobně hned nebo i později někomu ze svých spolupracovníků a žáků svěřil a ti by to pravděpodobně zaznamenali nebo zakomponovali do svých textů, když právě poměrně někteří v poměrně dlouhých pasážích spekulovali o nějakých paralelách mezi tvorbou Jana Kotěry a Franka Lloyd Wrighta, tak vlastně můžeme usuzovat, že nejenom, že Jan Kotěra Chicago nenavštívil, ale pravděpodobně se s Frankem Lloyd Wrightem ani nesetkal. Nicméně Frank Lloyd Wright publikoval mnohem později, v roce 1939, vyšel tady tenhle ten rozsáhlý článek, kde Frank Lloyd Wright velmi svým jako kontroverzním a svérázným způsobem komentuje tradiční architekturu v St. Louis. Jak vidíte, tak vlastně po obvodu té novinové stránky se vlastně nacházejí takové jako tradiční imperiální budovy nebo budovy v nějakém imperiálním klasickém stylu, které Frank Lloyd Wright komentuje s velkým despektem a vlastně jediné, co uznává a co vlastně v tom roce 1939 považuje za časem prověřenou účelnou architekturu, tak je právě ta jednoduchá a velmi jaksi vznešená budova od jeho učitele a někdejšího zaměstnavatele Louise Sullivana v St. Louis. My teda sice nemáme žádné fotografické ani písemné zmínky o tom, že by Jan Kotěra nějakým způsobem obdivoval tady tuhletu Sullivanovu stavbu při své návštěvě v roce 1904, ale můžeme usuzovat, že ji viděl a že ji uznával, protože Louise Sullivana velmi dobře znal a vlastně později i jaksi chválil, řekněme. No a jeho vztah vlastně tady k těm ostatním monumentálním budovám v samotném centru St. Louis můžeme usuzovat, že byl velmi podobný jako v případě Franka Lloyd Wrighta. Co tedy ale Kotěra, co nám tedy zanechal za nějaké dojmy ze St. Louis, jsou to tedy nepochybně ty takzvané cottages, tedy jakési chalupy, ale když vidíte, že jako velmi monumentální, velmi velkoryse koncipované, disponované cottages, které se vlastně nacházely v té čtvrti West End,
která byla teda severně od toho výstaviště, nebo respektive toho budoucího Forest Parku v St. Louis. Jediné, co se vlastně mi podařilo identifikovat, tak byl vlastně tady tento kostel St. Rosa in Lima, který byl postaven v roce 1894 právě v té čtvrti West End a který byl ale v roce 1911 nahrazen mnohem větší, monumentálnější novorománskou budovou, která už dneska ale taky neslouží jako kostel. Dnes je ta stavba, která nahradila tento malebný kostelíček, tak je nazývána starým kostelem St. Rosa in Lima. Tohle to je tedy ta fotografie Jana Kotěry toho kostelu. Jan Kotěra vlastně vyfotil celkem celek a dva detaily tady tohoto kostelu. Tady vlastně máte tu vstupní část. A vlastně je velice dobře vidět, že Jan Kotěra na tom objektu pravděpodobně obdivoval ten jakýsi regionalismus, vztah vlastně k nějakému lokálnímu kontextu a pochopitelně inspiraci hnutím Arts and Crafts, tedy zase nějaká řemeslná výroba, vztah k lokálním materiálům, k jednoduchým přírodním materiálům, vlastně nenaddimenzovávání té stavby a i třeba nevyužívání nějakých historických forem. Tohle to je tedy ta stavba z roku 1911, který ten starý kostel nahradila. A tady ještě, kde se ten kostel nachází, tak tady vlastně je vidět ten areál toho Forest Parku, tedy toho někdejšího výstaviště v St. Louis v roce 1904. Tady vlastně vidíte, že tady tyto ulice byly v té době prázdné a teprve tady vlastně potom začínala ta čtvrť West End, ve které se uprostřed ní nachází ten kostel St. Rosa in Lima. Co můžeme tak jako velmi vzdáleně usuzovat, že byl takový záchvěv nějakého vlivu tady těch amerických cottages, ale pochopitelně přeložený, transferovaný z toho britského hnutí Arts and Crafts, tak může být třeba tady ta Kotěrova pozdější Getzova vila v Chrustenicích, protože on potom od roku 1905-1906 vlastně stavěl v podstatě městské vily, které vlastně už tady ten venkovský charakter neměly. Toto je jediná z nich, která právě se odkazuje k některým těm starším principům, jak toho hnutí Arts and Crafts, to vypouklé bay window, nebo samozřejmě ten hrázděný štít, ale zase už neomítané režné zdivo, sedlová střecha, tak právě k těm americkým cottages, protože samozřejmě obsahovala ten jaksi poměrně velký prostorový i interiérový luxus, co se týkalo vybavení, jako právě ty americké cottages. No a další vliv nebo další nějaký impuls, který můžeme u Kotěry vystopovat právě v případě té světové výstavy v St. Louis, tak je vlastně to prostorové parkové pojetí. Autorem toho prostorového parkového pojetí byl totiž významný zahradní architekt Frederick Law Olmsted. On byl kromě toho, že byl parkový architekt, tak byl také urbanista. Pravděpodobně nemusíte znát jeho jméno, ale určitě znáte jeho díla, protože Frederick Law Olmsted byl autorem New Yorkského Central Parku a byl taky autorem sanfranciského Golden Gate Parku, který vlastně měl být jakýmsi prvním významnou zelenou plochou, která měla vytvořit jakousi zelenou strukturu napříč celým San Franciskem, nicméně pozdější vývoj vlastně tady tu představu nenaplnil. No a jaký byl přístup Frederika Law Olmsteda, jak teda k tomu Central Parku, tak k tomu Golden Gate Parku, tak byl takový, že vlastně ve velkých městech by měly vlastně vznikat velké zelené plochy, které vlastně budou jakýmisi plícemi každého města a které ale zároveň budou velmi atraktivní, co se týkalo nějaké nabídky trávení volného času a budou pochopitelně uspokojovat ty kosmopolitní nároky na to, jak má být tráven volný čas a tak dále, ale samozřejmě budou i komponovány tak, aby odpovídali tomu velkoměstskému vkusu a aby vlastně nabízeli dostatek nějakých architektonických, uměleckých, ale třeba i přírodních impulzů nebo věmů. Proto vlastně přichází tady vlastně s nějakým oživením toho takzvaného kompozitního parku, ve kterém se vlastně nacházejí vlivy, je to syntéza vlastně všech různých parkových koncepcí z celého světa a ze všech vlastně historických epoch, ať už je to francouzský park, orientální park. Samozřejmě celé je to založeno na koncepci anglického parku, tedy nějaké jako volné přírody, ale pak tam samozřejmě vznikají různá jako zase pitoreskní zákoutí, stavbičky, altánky, promenády a tak dále.
A je to samozřejmě spojeno i s nějakými těmi vyloženě už zařízeními, které a budovami, institucemi, které jsou určeny pro trávení toho volného času. Takže to nemělo vlastně být jako kus volné přírody ve městě, ale měl to být vlastně park, který bude jako naplňován davy obyvatel. Tady máme vlastně ještě plány Central Parku v New Yorku. Samozřejmě zásadní bylo také umístění velké vodní plochy, to je případ jak Golden Gate Parku, tak Central Parku. No a pak vlastně tady tyhle ty kompozitní parky vlastně s těmi rozvolněnými cestičkami, nějakými těmi pitoreskními zákoutími a tak dále, tak vlastně museli být velmi, tak vlastně byly velmi jaksi vlivné i na vlastně navrhování kompozitních parků Janem Kotěrou. Jan Kotěra navíc ještě spolupracoval. Samozřejmě to nemělo jenom pouze tento americký vliv, ale mělo to samozřejmě i vliv domácí, a to byla teda hlavně jako parková škola Františka Thomayera, se kterým Jan Kotěra vlastně už od roku 1903 spolupracoval, tedy ještě předtím, než odjel do Spojených států. Nicméně máme potom i některé parkové a zahradní návrhy samotného Jana Kotěry, jako je právě třeba tady tahleta nerealizované souvilí, tedy několik vil vlastně v nějakém přírodním rámci, v nějakém přírodním prostranství, který právě využívá tady těch principů toho kompozitního, jaksi velmi bohatého parku po vzoru Frederika Law Olmsteda. Nicméně Jan Kotěra se inspiroval vlastně i parky italskými, to byla v té době vlastně zájem o manýristické italské parky, nebo parky manýristický, pardon, zahrady manýristických italských vil byly vlastně v té době také velmi módní. Ale vlastně ten kompozitní park, který je samozřejmě napůl nějakým způsobem vznešený a symetrický a napůl je vlastně volný, je to volná příroda, je to nějaký anglický park, tak vlastně se toho Jan Kotěra držel až do své smrti. Tohle to je Petrův dům z roku 1922. To jsou tedy nějaké věci, které si Jan Kotěra, nebo nějaké inspirace, které si buď Jan Kotěra mohl přivést ze Spojených států, anebo si je tam minimálně potvrdil nebo utvrdil se v nich, v jejich správnosti právě při své návštěvě ve Spojených státech. Nicméně můžeme soudit, že návštěva Spojených států na Jana Kotěru zase takový velký dojem neudělala. To se vlastně týkalo i znalosti díla Franka Lloyd Wrighta, se kterým se Frank Lloyd Wright jehož dílo znal už předtím. Takže bohužel vás musím zklamat, přestože samozřejmě ta cesta Jana Kotěry do Spojených států byla velmi dobrodružná, ta cesta Jana Kotěry do Spojených států byla pochopitelně velmi významná i pro jeho další směřování. Ta cesta Jana Kotěry do Spojených států byla nepochybně taky velmi zvláštní, protože to skutečně žádný jiný běžný architekt té doby neměl příležitost podniknout. Ale Jana Kotěru ta kultura, ať už architektonická, stavební, nebo obecně kultura Spojených států, zase tolik příliš nenadchla. Zde máme tedy zdroje různých vyobrazení a i těch textů, které jsem vám promítal, jsou to, jak vlastně jsem se opíral o archiv architektury a stavitelství Národního technického muzea, tak o fotoarchiv a literární archiv Muzea východních Čech, tak potom vlastně i ty archivy americké. To je z mé strany všechno. Já vám děkuju za pozornost, děkuju, že jste to vydrželi. A ještě si na závěr dovolím znovu promítnout a upozornit na tu chystanou knihu Mýtus architekta Jan Kotěra 150, která vyjde vlastně krátce po novém roce. Takže já vám děkuji za pozornost a doufám, že se budeme mít příležitost vidět ještě někdy naživo, nebo určitě doufám, že se budeme mít příležitost vidět naživo a že vám dílo Jana Kotěry nebo něco z díla Jana Kotěry představím zase někdy osobně. Děkuju a nashledanou.